Tak, už bychom měli být live. Tak krásný večer, přátelé. Já vás zdravím u dalšího pondělního živého vysílání. Zdravím všechny, kteří sledují se záznamu. A počkám, až se připojí tady lidi živě, ať tu nejsem sám. Napište mi, prosím, jestli mě vidíte i slyšíte. Tak už vidím, že se na Instagramu připojujou. Zdravím na Instagram, zdravím na Facebook. Napište mi, jestli mě vidíte, jestli slyšíte. Zdravím. Zdravím Anet, zdravím Martinu. Anikm píše ano, ano. Renata píše krásný večer, super. Jo, vidíme, slyšíme. Díky Adel, díky Veroniko. Díky, Danielo, super. Výborně. Takže vidíme i slyšíme. Super. Já vás zdravím u dalšího live vysílání, kde odpovídám, nebo ve kterém odpovídám na vaše dotazy ohledně toxických vztahů, narcismu a vůbec vztahu tak obecně. A je to z toho důvodu, že vlastně nestíhám odpovídat na vaše dotazy, které mi denně od vás chodí. A jo, doufám, že to chápete, protože jinak bych většinu času prostě trávil jenom odpověděmi nebo odpovídáním na vaše dotazy, jo, na což nemám úplně čas. A zároveň vnímám, že se ty vaše dotazy velmi často opakujou, proto je dobrý na ně odpovídat takhle veřejně. A udělal jsem si na to právě pondělky od 8 hodin. Nevím, jak dlouho to bude pokračovat, ale zatím, dokud nás to baví, jak mě, tak vás, tak tady prostě budeme. Jinak se věnuju, pokud chcete něco individuálnějšího, tak si můžete objednat moji konzultaci na mém webu www.josefhon.cz a tam můžeme probrat nějaké vaše věci osobní a tam se vám budu věnovat tu hodinu. A pokud jste muži a chcete na sobě začít pracovat, protože vnímáte, že jste toxičtí a chováte se dominantně v tom vztahu a chcete to změnit, protože víte, že ubližujete svým blízkým, a nebo naopak jste přehnaně hodní kluci a přitahujete si ty toxické ženy, tak na tady to mám 60-denní spolupráci, kde vlastně pracujeme v přenastavení toho celého systému chování a tak dále. Ale zároveň i v září spouštím nový kurz a ten bude pro všechny lidi, kteří jsou obětí toxických vztahů a chtějí z toho vystoupit a nevidí jak, prostě jim to nejde. Je vás spoustu a prostě denně mi chodí od vás zprávy. V září to spustíme. Napište mi osobní zprávu, pokud budete mít zájem o to, protože to bude určitě limitovaný, ten první běh. A těším se na to. V září to spustíme, OK? Jinak, živá akce, můžeme se vidět naživo 7.9., to znamená první víkend sobotu a celodenní akce prožitkový firewalking, je to přechod přes žhavý uhlí. To je prostě transformační akce, která vám může změnit život, protože se tam postavíte velkému strachu tváří v tvář a překonáte ho. A v tu chvíli se mění život. Takže to je tady k tomu. Jinak vaše dotazy pište tady do komentáře, jak na Facebook, tak i na Instagram a já se to pak projedu. Mezi tím budu odpovídat na zprávy, které mi přišly do osobního mailboxu. OK? Tak jdeme na to. Mám tu první dotaz. Hezký podvečer. Chtěla jsem se zeptat. Mám dvouletou holčičku s narcisem. Jeho chování se začalo zhoršovat po narození dcery. Změnilo se to v násilí. Vždy se opil a byl hrubej. Nejdřív slovně, pak kopance. Omluva žádná. Ještě jsem si za to mohla sama. Teď posledně mi rozrazil opilej nos. Byla u toho jeho starší dcera. 14 dní jsem byla úplně paralyzovaná. Poté jsem ho opustila domů. Sám přišel s tím, že si našel anonymní kliniku, no určitě tam nebyl, protože už zase dělá scény. Jen někoho pozdraví. Je schopný nám s dcerou pokazit několik dní, zároveň třeba x dní. Nepřijde ani domů, všude si hraje na chudáčka. Teď můj dotaz. Není tohle už spíš na psychiatrii? Raději už nikoho ani nezdravím, jsem úplně separovaná, je nestabilní, zlej, násilnický alkoholik bez respektu k čemukoliv a komukoliv, ani k vlastním rodičům. Moc děkuji. Tak tady jde
Díky za tady ten dotaz, protože tady je krásně vidět, co lidi zažívají v takových vztazích. A já si myslím, že je důležitý o tom se bavit, jo? Protože není normální, abyste zažívali násilí ve vztahu. Není normální, aby vám někdo zlomil nos, nebo aby prostě na vás byl hrubej. Není normální, že se někdo opije, přijde domů a zbije prostě svoji ženu a klidně i to dítě. Není to normální, OK? A je důležité se o tom normálně bavit a dávat to ven a prostě vytahovat tyhle věci, protože v tomhle prostředí se potom ty děti, když v tom vyrůstají a vidějí to, tak vlastně tam se tvoří ty traumata. A když v tom vyrůstá třeba syn a vidí, že tohle dělá otec mámě, tak on v té dospělosti se buď bude chovat stejně jako táta, takže bude pít taky a bude pak hrubej na tu silu, na tu celou svoji rodinu. Přitom chlap má chránit svoji rodinu a ne ještě jí mlátit. A nebo půjde naopak a půjde do té polarity, odevzdá svoje mužství, otočí se, odevzdá svoje mužství a bude prostě ten hodný chlapec, který bude prostě bát se být mužem, jo? A to se taky děje. Nebo bude prostě mít averzi k alkoholu a tak dále a tak dále. Takže prostě to tvoří traumata a ty poruchy osobnosti potom do budoucna, jo? A teď prostě ta otázka byla, jestli to je na psychiatrii. To je vlastně, co tady vnímám za otázku. Vemte si to, co tady celý je, a pak je dotaz. Teď můj dotaz. Není tohle už spíš na psychiatrii? A teď raději už nikoho ani nezdravím. Jsem úplně separovaná. Je nestabilní, zlej, násilnický. Alkoholik bez respektu k čemukoliv a komukoliv. Tak si to představte, jo? Tady vlastně je daný jasný chování člověka a otázka, která tady je, je, jestli to není na psychiatrii. Já si myslím, že otázka je, jak, nebo ta správná otázka, nebo já nechci to hodnotit, že tohle je špatná otázka, ale jde vidět, co to dělá vlastně s tou psychikou toho člověka, že vlastně ta otázka je, jak se od toho odpoutat, jak vlastně tady to skoncovat, jak prostě ten kontakt úplně přerušit, protože to je nebezpečný člověk pro váš život, nebezpečný člověk, jo, a může to jít do takového prostě extrému, vy nevíte, co ten člověk udělá. Někdy se prostě opije hodně, přijde domů, prostě blbě uhodí, to se děje tolikrát. Blbě se uhodí, někdo spadne na roh, bouchne se prostě a omdlí, nebo prostě, nedej bože, je to ještě horší. Takže když pokud je ve vztahu násilí, jo, pokud je ve vztahu opakovaně násilí, tam je to prostě bílý klobouky, zavolat policajty, prostě řešit to, nevolovat to, jo. Zvláště pokud tam je násilí na děti. Okamžitě volat. I já z povinností, pokud někdo sdílí se mnou, klient sdílí, což se mi ještě nestalo, že tam je násilí, fyzický násilí na děti, já jsem povinnej to ohlásit. Povinnej ohlásit to orgánům. Jo? Takže tady to je prostě na ohlášení. Takže jdeme dál. Ještě bych chtěl říct takový disclaimer, jo, přátelé. A to je to, co všechno tady sdílím, je jenom můj úhel pohledu, můj názor, to, jak já to vnímám a nikomu tady samozřejmě nic necpu, jo. Je to, co bych dělal já, co tady sdílím, jo. Takže já bych v tomhle případě volal policajty, jo, a nahlásil bych to a prostě všude bych to říkal, všude, jo, aby ten člověk si uvědomil, sakra, hele, to, co děláš, je špatný, jo. Pokud je násilí na děti, okamžitě volám policajty, okamžitě. Tak, máme tady další dotaz. S bývalým partnerem s narcistickými sklony jsem byla 8 let. Po rozchodu si rychleji našel novou ženu. Máme společné dítě. Tohle je taková klasika, jo? Že vlastně rozchod a okamžitě nová obě. To se pořád opakuje přes kopíra. Máme společné dítě. Psal mi, jak chce být se mnou kamarád. Nerespektoval moje rozhodnutí kontaktovat se pouze skrze společné dítě. Nechápal, proč se cítím zraněná, bolavá. Když ho ta žena nechala, on odešel ke mně. Hledal útěchu a já mu ji poskytla. Ale slyšel, jak s tou ženou zažil, co někdy dřív, jak byla pro něj výjimečná a tak dále. Ano, můžu si za to sama, že jsem mu chtěla vyslechnout pomoci mu.
ale vůči mě žádný vděk od něj. A já se nedokážu vyrovnat s tím, že řekne, že chtěl být lepší člověk. Chlap pro tu ženu, že ona si to zaslouží. Asi, že chtěl být lepší chlap pro tu ženu, jo. Že ona si to zaslouží, jasně, pro tu novou ženu. Mě to velmi ranilo. Mě celou dobu ponižoval, manipuloval na konci vztahu gaslighting. V podstatě od nás odešel. Od svého dítěte, o které ne, ani nejeví zájem. Ano, díky němu jsem vyrostla, přesto mě, toto mě trápí. On si chybu neuvědomuje. Za vše jsem ve vztahu mohla já. A já se ptám z vašeho pohledu, opravdu může být pro jinou lepším mužem? V každém vztahu přeci pro zamilovanost přijdou každodenní starosti. Po zamilovanosti přijdou každodenní starosti, potřeba řešení situací, které on nezvládal se mnou a dítětem. Ještě doplním, po rozchodu ke mně zůstává ale manipulativní, sobecký a v určitém období až nepřátelský. Ještě doplním, ve vztahu mě nesnášel, kolikrát mi to řekl po rozchodu, v určitých období ke mně zůstává ale dále manipulativní, sobecký. Najela jsem na kurz zdravé komunikace, začala jsem se léčit, nabídla jsem mu dospět a pracovat společně, na vztahu nechtěl. A pak mi řekne, že chtěl být lepší pro jinou. To mě velmi ranilo. Já vám to řeknu asi na rovinu. Ještě ze svého úhlu pohledu. Bývalýho toxického partnera s narcistickýma sklonama. Jo? Dneska říkám bývalýho a mluvím o tom jako bývalý, protože si to už uvědomuju, ale samozřejmě mám pořád ty sklony. A já vám řeknu jednu věc. Každý narcista, jestli si možná všimnete, tak on se umí chovat prostě 100 lidí, 100 masek. To znamená, v práci se bude chovat jinak, doma se bude k manželce chovat jinak, ke kamarádovi se bude chovat jinak, ke kolegovi v práci se bude chovat jinak, jinému kamarádovi se bude chovat jinak. To je prostě, já bych řekl, že je to na základě toho, co mu ta dotyčná osoba dovolí. Už jenom podle toho, co vy tady píšete, a říkám vám to na rovinu, tak jde vidět, že mu tam dovolujete hodně. Jo, že prostě on si to k vám dovoluje proto, protože vy mu to vlastně umožňujete. Jo, tohle chování. Víte si to, že on se chová takhle, ponižuje vás, schazuje vás a tak dále. Pak vás vymění za jinou a pak přijde zpátky a řekne vám, vy ho vezmete zpátky jako útěcha, pak mu ještě nabízíte, že chcete s ním jakoby růst, jo. To znamená, že vlastně vy ještě pořád se snažíte o něho. Ještě tam bylo to, že vlastně žádný díky nebo něco takového, jo. A jako to je právě ono, jako takovej ten, já bych řekl trošku jako ta hodná holčička, která se snaží mu pořád pomáhat a on vám ani za to nepoděkuje, jo. Ne, prostě ano, odpovím vám i na tu otázku, jestli ten chlap může vyrůst vedle jiný ženy a změnit se pro jinou ženu. Ano, může se. A může se změnit pouze pro takovou ženu, která mu nedovolí tohle chování. Která mu prostě nedovolí tohle chování. Jo, já jsem se taky změnil. Já jsem se ke všem těm předchozím ženám choval stejným způsobem. Přesně jako narcis. Originál. Jo, prostě oblbovačky, manipulace, jo, jenom aby mě obdivovali. Samozřejmě já jsem se k ním taky choval tak nějak hezky, ale nezajímali mě. Prostě nebyl jsem k ním tak, že by se o ně jakoby, furt jsem dělal to kvůli sobě. Ale až když jsem potkal vlastně svoji současnou manželku, tenkrát přítelkyni, tak ona mi to nedovolila. Ona mi to za začátku dovolila, jo. A tak 3 roky jsem se k ní choval prostě hnusně, takže jsem preferoval svoje potřeby na úkor jí a ona všechno pro mě dělala. Ale pak mi řekla dost, prostě konec, já už tohle dál nechci hrát, prostě přestože tě mám ráda, miluju tě, tak prostě já už nemám sílu ti tohle vysvětlovat, tyhle základy vztahu, zdravých vztahů. Takže končíme, odcházím. Jo? A to byla pro mě facka. To bylo pro mě, že jsem se jako probral, jako říkal, aha, tak počkej, tak ona mi to nedovoluje. A pak jsem začal uvědomovat, jaká skvělá ženská to je a že chci prostě proto něco dělat. Do té doby mě to nezajímalo, protože všichni mi to nechávali umožňovat. Nikdo mi nikdy nic neřekl, jak se chovám. Ani rodina, ani nejbližší. Oni říkali, to je Pepa, on je takovej. Jo?
Ale ti z vás, kteří mě vlastně neznáte a znáte mě ze sociálních sítí, tak byste řekli třeba, já bych tohle nikdy do něj neřekla. A to je ono, že jo, to je ta maska. A o tom to je. Takže možná to potřebujete víc slyšet nahlas a proto vám to tady říkám, i když to říkám s nějakou jako pokorou a nechci z vás jako urážet nebo něco takového, ale jo, umožňujete tomu člověku, proto on se tak vám chová, protože vidíte, že k jiným lidem se umí chovat jinak. A to je ono, on to umí, ten člověk. On se umí chovat k jiným lidem jinak. A k vám se chová takhle. No to je proto, protože vy mu to dovolujete. A pamatuju si jednu otázku, jak mi tenkrát řekla moje kamarádka. Já jsem se k ní choval tak prostě tak nějak jako hustě a ona mi řekla, hele, to jak se ke mně chováš, choval bys se takhle? A řekla jméno jedné kamarádky společný a já jsem se nad tím zamyslel a říkám, ty ne, k ní bych se takhle nechoval. Jo? Takže to bylo takový velký uvědomí. Ale jak říkám to prostě jako spíš vám to chci říct na rovinu a možná pokračujte dál na sobě pracovat a ono to přijde. Každopádně jasně mu říct ne, to je základ. Prostě takhle se chovat ke mně nebudeš, tečka. Jasně nastavit hranice. A pokud on nebude chtít furt porušovat, tak prostě to není člověk, který ho chcete mít v životě. Jo? Pokud mě někdo bude porušovat neustále hranice, tak mi to je jedno prostě, kdo to je. Jo? Může to být i nejbližší osoba v mém životě a konec. Prostě nebudu mít v životě. To je vlastně, kde já ukazuju ne, říkám sobě ano a tomu těm lidem říkám ne, prostě dost, konec. Tak, další dotaz. Dobrý den, Pepi. Nevím, zda se k vám vůbec tato zpráva dostane. Dostala. Ale zkusím to. Žila jsem rok a půl s narcisem. Asi tedy s narcisem. Všechno tomu odpovídá podle vašeho povídání. Odešla jsem potom, co se se mnou 3 týdny v kuse nebavil a ignoroval mě. To je taková klasika, přátelé. Pokud vás ignoruje ten člověk, jo, to je nejčastější. Ten člověk se k vám chová strašně hezky, ten love bombing, jo, úplně vás namotává, jo, každý den zprávička, dobré ránko, krásnou noc, hezky se vyspinkej, jak se máš láskou, 10 zpráv denně. Pak se s ním vyspíte a najednou bum. Po nějakém čase se neozve. Týden, jo. Možná některý 2, některý 3. Stačí, aby přišel nějaká hádka, nějaký, když jste neudělali něco, co ten člověk chtěl. A přijde tady to. Jo? A najednou vy žijete v tom, že nevíte, co se děje. Úplně strašně moc, úplně se trápíte, co jsem to udělala. Týden se neozývá. Jak jste byli zvyklí, tady to je vlastně ono, jak jsou ty lidi zvyklí často na to dobré ránko, dobrou noc, jak se máš, teď vlastně moc se neozývá. A vy strašně si to vyčítáte, prostě trpíte a najednou zpráva. Jo, nebudeš mi vědět, co se mi stalo, já jsem zažil tohle, zlomená ruka nemocnice, tam tohle, tamto, tamto. A teď ty výmluvy a keci. A vy jak jste rádi, že se vám ozve, tak už vás má na háčku. A tam vzniká traumatická vazba, traumatický pouto, trauma bonding. A to je prostě, už jste tam. Už nikdy tohle nebudete chtít zažít a proto uděláte cokoliv pro toho člověka. Jo, a už vás má na háčku. A už s váma může točit. To je klasika. Klasika, jak by řekl klasik, klasika. Pořád se to opakuje. Tam vás dostal. Takže, ale vy už jste řekla po 3 týdnech, ne, dobře. Samozřejmě, že jsem napřed, než k tomu všemu došlo, tak jsem to chtěla řešit. Naše problémy, jeho změnu chování a tak dále. Mluvit, vyřešit to, všechno nechtěl. Pak už jsem se ani nesnažila něco řešit. Jen jsem chtěla, aby byl klid a nechtěla další dny ignorace. To je ono. To je přesně ono. Hlavně, aby byl klid, tak budu držet hubu a krok. Klasika. Jak by řekl klasik, klasika. Jo? Tak jsem se snažila, aby bylo vše OK a doma vše OK. Ale on si vždy našel něco, co bylo špatně. Jak by řekl klasik, klasika. Jo? To je jedno, co uděláte pro člověka. Člověk, který je v sobě nešťastný, tak je jedno, bude varianta A, varianta B. A vy, když uděláte B, tak jste měli udělat A. A když jste uděláte A, tak stejně jste měli udělat B. Ten člověk nikdy nebude šťastný, on potřebuje se hádat, on potřebuje nervy, on potřebuje drama. Takže ať uděláte cokoliv, tak já si pamatuju, několik klientek mi sdílelo, víte co, já jsem jednoho dne jako si řekla, víš co, tak já už nebudu mít, co chceš teda, já to udělám podle tebe, jak to, já už žádný hranice nechci, co mám podle tebe dělat. A on stejně nebyl šťastný. A
To je ono. Nebude. Takže vy jste schodili veškeré hranice, hlavně ať máte klid, ať se vám to v tom dobře dejchá. Co chceš, aby jsem dělala? Mám skákat po jedné noze? Mám tady dělat tohle, tady to? Co ještě nemám dělat? Co chceš? Nemám se s nikým bavit, nemám nikoho zdravit, nemám se bavit s kamarádama, nemám jezdit za rodinou, nebudu to dělat, miláčku, hlavně ať je klid doma. A takhle vás má namotanou potom a pak vás takhle odkopne, nebo namotanýho. Jo? Klasika. Tak jsem nikdy nezažila taký psycho ve formě nekomunikace a těžkého ignorování. Jako bych neexistovala. Nebyla v místnosti. Na jednu stranu se mi ulevilo i zmizel exém, to je zajímavý, který jsem ani netušila z toho, že jsem uměla z toho, jasně. Bo mi mávnutím proutku zmizel, ale bolí mě to. A pořád tak nějak nechápu, jak může někdo být 8 měsíců tak úžasný, až neuvěřitelný, a pak po sestěhování najednou tak jiný a čím dál horší. Když viděl, že se opravdu balím a odcházím, tak napřed jsem se nehodila ani na asi nějaký pozdrav. A pak už jen brečel. Řekl, ať neodcházím, ale nic jiného, že udělal chybu, že to chce vyřešit. Když jsem se ptala, proč je tak jiný, řekl, že neví. A že přeci to já s ním nemluvila. Má otázka zní. Teď přichází otázka. Po jaké době vám došlo, že kdo dělal něco špatně, jste byl hlavně vy a chtěl vaši ženu zpátky? A druhá otázka, na kterou úplně nevím, zda mi odpovíte, protože to ani nejde odpovědět na něco, co nemůžete vědět, když to nevím já. Ale jaká je pravděpodobnost, že mě pak začal podvádět? Přestože jsem se ho ptala, jestli si našel jinou a tvrdil, že ne, a ještě se vlastně urazil, že se ho vůbec dovoluju na něco takového ptát a zase se nebavil, jako vždy. Ale co se týká sexu, byl čím dál méně. Jakoby za odměnu, nebo nevím, jak to říct. No. Tak tohle, jak bych řekl, klasika, prostě to není nic ojedinělýho, to je prostě úplně běžná věc. A jako helejte, já to říkám pořád, jo, a budu to učit i v tom kurzu, nebo budu to učit. Chtěl bych to předat tohle všem ženám, prostě nespěte s těma chlapama brzo. Já to říkám z pohledu chlapa, prostě jakmile ta ženská dá brzo tomu chlapovi a brzo se mu otevře, jo, oddá se mu, to je ono, ta žena se mu oddá a spí s ním už několik jako třeba měsíců, tak vlastně ten chlap už nevyroste, on nemá jak vyrůst, proto dřív byly ty námluvy dlouho, až po svatbě byl sex a dávalo to smysl, proto ty manželství pak byly možná díl, ale dneska prostě Tinder a tady ty různý aplikace, instantní sex a tady ty věci, jo, už lidi se ani neschází, ani měsíc to nevydržej. A jak ten chlap, teď to říkám z úhlu pohledu chlapa, ten chlap, jakmile dostane ženskou, tak ví, že jí má namotanou. Pokud narcista umí manipulovat přes sex, je možný, že prostě s narcistou bude vždycky dobrý sex. Jo, a to je proto, že on vlastně, to je pro něho ten dotyk, to je pro něho, když žije. Jo, a to je ten pocit prostě, a on vás takhle dokáže namotat přes ten sex a dokáže vás vydírat přes ten sex, dokáže vás úplně, že vás takhle bude mít omotanou, do toho vám řekne pár hezkých slov, jak jste jeho žena, jak si vás vezme a jak všechno tady to, a vy jste tak namotaný a on vás jenom zmanipuloval. A pak vás takhle může s váma točit a může si s váma dělat, co chce a vy budete prostě hotoví. A to je ta důstojnost ženy. Jakmile tomu chlapovi brzo dáte a brzo uvěříte těm jeho lžím manipulacím, brzo se s ním sestěhujete, no tak pak on ukáže potom po nějakém čase tu svoji reálnou tvář, protože to celý bylo kampaň. Podívejte se na ty kampaně, co tady máme politický. Jo, že prostě tady 2 měsíce se povídají hezký slovíčka a potom šup, dostanou váš hlas a konec. To je prostě klasika. Jo, takže nedůvěřovat prostě, nevěřit tak rychle, nedávat mu hned, neotevírat se tomu člověku, randíčka, kafíčka, žádný sex, žádný bydlení, žádný krmení, uklízení, vaření, nic prostě, jenom kafička a ukaž si, co v tobě, ukaž, jak o mě stojíš,
Jo, kafíčka klidně i 3 měsíce. Kafíčka jenom, povídání, kino, večeře, obědy, žádný sex, nic. A tam vy si zpracováváte různé věci, tam se stáváte důstojnýma ženama a ten chlap prostě potřebuje růst, aby vás dostal. Jo? Jinak nevyroste ten chlap, jakmile se s ním vyspíte, začnete s ním bydlet, on nevyroste už nikam. A vy si pak řeknete, no tak když budeme mít dítě, tak se změní. Nezmění se, horší to bude. Jo? On se nemá jak změnit ten člověk. Pak vy samozřejmě budete naštvaná, protože mu všechno dáváte, jo, ale on vám nedává nic, dneska ty vztahy, já jsem taky chodil, já jsem v prvním vztahu chodil 17 let s tou paní, jo, a měli jsme 2 děti. A já jsem si ji nevzal, já jsem prostě byl furt přítel, přítelkyně a furt, když byla hádka, tak jsem říkal, já odejdu. Tak v čem se taková žena musí cítit, jo, jak se musí v tom cítit? Pak jsem byl s tou další 5 let a furt přítel, přítelkyně. A dneska to vidím všude, přítel, přítelkyně. V takový nejistotě žije ta žena. Dlouhodobý nejistotě. A ten chlap má všechno od té ženy. Všechno. Vaří mu, pere, uklízí, žehlí, ještě dává půlku na nájem, ještě chodí do práce, ještě všechno. A on prostě ten chlap si ani neveme. To znamená, že on tam je ještě v tom stavu jednou nohou, jo, a ještě oblbuje jiný ženy a podvádí. A třeba už má s tou ženou dítě. A furt s ní jenom chodí. A to je prostě... Chápeš, ty celou dobu, ačkoliv to nevíš vědomě, tak podvědomě žiješ permanentním strachu. Že tě třeba opustí, že odejde a budeš na to sama. A jak máš ten strach, tak prostě jedeš ty nervy a jedeš to do něho. Jo? A on, jemu se tím otevíraj, zase ty nespracované věci s jeho mámou. Ta, která furt do něho ryla. Ty neděláš to a on říká, hele, já tady to nechci, já jdu pryč. Jo? A začíná utíkat. Jo, a ty tam začíná, a to by se to začíná potvrzovat. Aha, tak on je takový, no a zůstaneš nakonec sama. A o tom to je. Proto já říkám, to je na vás, ženy. Sorry, ale je to na vás. Ten chlap může vyrůst díky vám, ženám. Jinak nevyroste. Nemá jak vyrůst. Se napiju. Napište mi, co si o tom myslíte, co jsem vám teď řekl. A jestli vás to neurazilo nebo urazilo a říkáte si, hele, to já nevydržím prostě. Já to nevydržím bez sexu tak dlouho. Tak bohužel, stále rozsvítím. Já si nemám to světlo za sebou teď. Tak. No, já jsem se chtěl napít. A za jak dlouho jsem si to uvědomil? Já jsem si to uvědomil relativně rychle. A protože za prvý nějakou tu sebereflexi mám, protože na sobě pracuju nějakých prostě 10 let, prostě intenzivní osobní rozvoj. Ale zároveň já jsem si uvědomil jako takový ty věci. Teď do dlouhodobé spolupráce ke mně přišel muž, který má 3 děti se 3 ženama. A on mi sdílel na úvodní konzultaci. On říká, ale Josefe, když jsem se ho ptal, jako proč vstoupil do té spolupráce, tam on říká, hele, já jsem myslel, že mám celý život smůlu na ženský, že potkávám prostě špatný ženský, jo. Já jsem vlastně měl, jo, 3 manželství, teď je zase v procesu rozvodu a říká, hele, já jsem si myslel, že prostě to je v těch ženských. Ale pak jsem začal sledovat tvoje videa a začal jsem si jako uvědomovat, že ta chyba může být i ve mně, jo. Ale do té doby jsem furt myslel, že ty ženský, protože mě se to vždycky opakovalo. Na začátku pěkný, 1-2, tak jsem si ji vzal, super, ty dítě, no a pak najednou to šlo dolů. No a pak zase hádky, no, říkám, tohle nechci, rozvod. Jo, a takhle, když teď vlastně jsem u toho po třetí, tak já už, a najednou jsem narazil na tvoje videa, tak říkám, ty Varo, třeba je chyba i ve mně. No a to je ono, na co jsem přišel já, že mě se to opakuje, jakože říkám, ty Vary, ona mi říkala to stejné, co mi říkali tamty. Že jsem sobecký, že myslím jenom na sebe, že nemám city, že jsem necitlivý, že mám srdce z kamene. A říkám, tak asi na tom něco je, když ti to říká víc než 2 lidi a říká ti to opakovaně, tak je dobrý se nad tím zamyslet, ne? Jo? Takže jako jsem nad tím začal přemýšlet, říkám, ty Varo, třeba fakt něco ve mně je. Jo? No a pak najednou se začne otevírat dveře. Do té doby to psyché funguje tak, že to vidíme v druhej, že furt ne, on za to může, on za to může, ona za to může, oni za to můžou, tamty. To je vlastně to nejjednodušší, to je vlastně způsob, jak ta psychika funguje, že to chce tu vinu
vidět v druhém. To je vlastně, tomu se říká i projekce, že my si projektujeme do těch druhých to, co sami děláme, ale nemáme to přiznaný u sebe. Jo? A to je prostě program mozku, jo? Takhle prostě to funguje, ta psychika. No, ale pak, když máš už tu odvahu nějakou, se do toho podívat, tak si můžeš říct, hele, třeba je něco i ve mně. No a pak, když máš jako na to odvahu, a tak ono pak už to přichází, jo? Pak já jsem si řekl, dobře, já si chci najdu nějakou terapeutku, jo, nějakou chci si najít nějakou terapeutku, no pak najednou přišla, že jo? No a pak říkám, potřebuji na tom zapracovat, jo? A pak přicházely ty odpovědi, jo? Ale nejdřív jsem potřeboval jako chtít něco s tím dělat. A pak jsem si vlastně začal uvědomovat, jo, že ty vole, aha, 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 jo, aha. Ono stačí, když ty chlapi vlastně najdou potom a tady se dívají pak na moje videa, tak si můžu říct, aha, ty vole, jo, tady jsem dělal chybu, jo, jo, takhle, no, ale to chce koule mít na to, jako odvahu. Jinak do té doby, vlastně čím je člověk slabší a čím je zraněnější, takhle ještě bych řekl, čím víc zraněnější, čím je ta jeho dušička zraněná, čím horší měl dětství, tak tím víc se nebude chtít do toho podívat a tím víc bude mít ty obranné mechanismy, aby to viděl v těch druhých a uvidí to v těch druhých, bude svalovat tu vinu na druhý a nebude to vidět v sobě, bude potřebovat se jako osvobodit od té viny, tak ne, ty za to můžeš. No a pak tam jsou samozřejmě alkohol, že jo, a násilí a tak dále a čím víc zraněný člověk, tím víc bude ubližovat a tím víc to je horší. Takže tak a samozřejmě tu, protože každý i narcista nebo každý člověk, který je vlastně pachatel, tak zároveň je oběť. To znamená, že někdy v minulosti to zažil a proto to teď dělá. No a zase on to předává těm dětem, jak je na ně zlej, jak je prostě na ně takovej. No a do těch dětí to dává znova a ty to budou dělat dál a dál a takhle dál a dál. A to je ten průser, že, dnešní společnosti, že žijeme v čem žijeme. Takže tak to. Další dotaz. Hezký den, pane Hoangu. Zkusím přispět svým dotazem. Zda se jedná o narcistu i v mém případě. Fázi lovebombingu máme již za sebou. Jsme spolu už přes rok. Já vám ještě chci něco doporučit, přátelé, jo? Nedělejte si děti s někým, s kým jste v té první fázi lovebombingu. Nedělejte to. Neříkejte někomu ano a tyhle ty věci. Opravdu nedělejte to. A to je moje doporučení od Josefa, jo? Samozřejmě, pokud to chcete udělat, můžete, to je vaše věc, ale moje doporučení, že pokud si někdo před vás klekne ve fázi lovebombingu, kdy máte růžový brýle, kdy ta příroda to tam tak jakoby zařídila, abyste nevnímali ty jeho chyby nebo její chyby, jo? Ale jenom abyste viděli, protože vlastně ta příroda, my jsme nastavený tak, aby jsme se spářili, aby jsme udělali dalšího potomka. To znamená, že jakmile tam projde nějaká reakce, tak vlastně tam jdou hormony takový, aby jsme neviděli nějaký chyby, nedostatky a aby jsme se spářili, jo. Proto máme, jak se říkají, takzvaný ty růžový brýle, jo. Čím víc je manipulativní člověk, manipulátor, tak vlastně vy to neuvidíte. A pokud on si před vás klekne a řekne vám, a teď jste mu dali brzo a už s ním spíte a prostě ještě ani neuběhl rok a do té doby ještě otěhotníte, tak všechno se otevře pozdějiš, jo. To je prostě ono, prostě to je v každém vztahu, úplně v každém vztahu. Prostě první rok bombička, 2 roky může trvat fáze lovebombingu a ty první fáze, romantický fáze. Jo, každý vztah prochází fázema a první romantická fáze může trvat 6 měsíců až nějaký 2 roky. A je to opravdu i tou fyziologií, těma hormonama, co vylučuje tělo, a i zároveň samozřejmě, co si každý z nás nese v tom baťušku z toho dětství, z čeho pocházíme, epigenetika, přesvědčení, názory, vzorce chování, jo, zvyky, návyky a tak dále. Každý si neseme svůj baťušek do toho vztahu, no a teď to se začne všechno vybalovat až časem, že jo. A teď, když do toho máte dítě, tak je to pluse prostě, jo. To je prostě potom těžký něco zpracovávat, jo. Proto já říkám ne, prostě minimálně 2-3 roky. Potom něco jakože budovat, do té doby ne. Ale to je zase ode mě, jo? Jeli ty si to chcete. Takže, fázi lovebombingu máme již za sebou, jsme spolu již rok.
První čtvrt, prostě první čtvrtku roku jsem odolávala a spíš se mu stranila. Další čtvrt rok jsme si přišli na chuť. A bylo to opravdu krásné období. Nicméně pak nastala menší krize z mé strany. Problémy v práci, deprese a tak dále. V té době a možná i dříve začal můj přítel psát holkám na sociálních sítích. A fotky. O fotky. A dokonce za odhalené hambaté platil. Nevím, jestli toužil po pozornosti, kterou ode mě v té době neměl. Nicméně mě to velmi ranilo. Cítím se podvedená. Má veškerá důvěra šla do kyty. A nastala fáze, kdy zlehčuje a bagatelizuje to, co dělal. Přičemž sám vyzdvihoval, že není jako muži v okolí. Na to, si vždycky dávajte pozor. Vždycky, když vám někdo řekne, já takovej nejsem, já bych tohle nikdy nedělal, tak vždycky zbystřete. Přičemž sám vyzdvihoval, že není takový, že toto nemám, zapotřebí jsem jiný. No. Pak si změnil hesla, já jsem nyní za blázna, když někdo napíše nebo někam jede. Jak dobrý je narcista ve skrývání takovýchto věcí? Uvědomí si to a skončí nebo pokračuje, ale v lepším utajení. Děkuji. Já vám řeknu jednu věc, jo. Pokud je člověk narcista, to znamená, že je sobecký, rigidní, sebestředný, arrogantní, myslí hlavně na sebe, prostě hlavně nedostatek empatie, on se nedokáže vcítit do druhých lidí, jak jim to může ubližovat. To je prostě, tohle je největší problém všech narcisů a necitlivých lidí, je, že se nedokážou vcítit, jak to může ubližovat druhému člověku. To je prostě alfa omega. Já jsem vlastně nikdy si neuvědomoval, jak moje chování ubližuje druhým, jo. A pro takového člověka odpuštění je slabost. Já jsem vnímal donedávna odpuštění jako slabost. A proto píše se to i v knížkách o narcismu, že jakmile jednou odpustíte narcisovi, tak on to nevnímá jako, že má další šanci a může jako, že vlastně jste natolik silný člověk a natolik ho milujete, že to jdete s ním zkusit znova, tak on to nevidí tady to v tom. On vidí v tom, aha, tak mám teda, prošlo mi to, dobře, a časem to můžu dělat znova. Pro narcistu je vlastně odpuštění umožnění. Takže s velkou pravděpodobností určitě to udělá znova. Jo, já neříkám tenhle váš, to konkrétní příklad, protože samozřejmě všichni jsme jiní a neznám váš případ, ale možná se tomu dočteme během dne a chodíme desítky zpráv denně. Prostě ty ženy zažívají a víte to, vy to víte moc dobře. Ženy mají šestý smysl. Všichni ho máme, ale ženy ho mají vyvinutější a prostě i během vašeho cyklu, když se otevřete tomu ženství, tak vlastně žena je i vědma, čarodějnice, milenka, matka. Jo, to jsou takový ty archetypy té ženy. A vy jste i ta vědma a i ta čarodějnice, pokud si to v sobě otevřete, jo, dovolíte si to. A vy moc dobře víte, co se děje. Vy to víte, prostě ten šestý smysl tam je. A kolikrát se mnou ty ženy sdílejí, že to věděli, cítili, dokonce to i víte, ale neříkáte to, jo, nebo si to myslíte, jo. Cítili jste to, že se něco děje. Takže moc dobře to víte, děje se to, ale opakovaně tam bylo vždycky, jo. Našel si, odešel, vrátil se, pak zase podvedl mě, vrátil se, jo. Záleží zase na vás, co tomu umožníte. Takže tak. Takže já si myslím, že neříkám váš konkrétní příběh, ale ty příběhy těch lidí, kteří zažívají ty vztahy s těma narcistama, a i já jsem podváděl a lhal. A i když se na to přišlo, tak jsem říkal, že ne, fakt ne. A jo. Jo, dneska to říkám, že jo. A opakovaně. A jel jsem to opakovaně. Takže bohužel. Dobrý den, již půl roku v rozvodu po 28 letém vztahu. Našel si jinou.
Ale já za to můžu. Díky vašim videům už vím, že já za to opravdu nemůžu. Měli jsme již vychované šikovné děti, hotový postavený dům, rozjetou výstavbu bytů na pobyty v Jeseníku. Nikdy žádné větší problémy, byli jsme sehraní. Když jsem si přečetla chování mužů v krizi středního věku, úplně to také sedí. Je to úplně nepochopitelné, že toho člověka po tolika letech vůbec neznám. V pondělí začnou soudy. Můžu se na něco zeptat? Tak já nevím, jestli tohle byla ta otázka. Každopádně zase taková ta krize, už jsme vychovali děti, postavili jsme barák, jo, tak ono někdy prostě ten chlap potřebuje mít taky nějaký cíl a nějakou vizi v tom životě. A samozřejmě, pokud už ty děti tam nejsou v tom baráku, tak taky já bych to úplně třeba nevím, jako jo, ale někdy je i ta krize středního věku prostě hustá, jo. A nemusí to být jako jenom narcismus, pokud se tam neprojevovalo něco v minulosti. Tak, já si ještě tady přečtu jeden dotaz a potom se vrhnu tady, co mi píšete ve zprávách, jo. Dobrý den, mám otázku k dnešnímu online sezení. Jak se chovat, co dělat, či naopak čemu se vyvarovat, abych nevychovala narcise. To je dobrá otázka. Jejich tatínek narcisem je, ale už spolu nejsme. Ačkoliv je to stále těžké. U mě nevyřešené. Tatínka navštěvují poměrně často a jediné, čeho se bojím, že budou mít v budoucnosti stejné chování jako on, hlavně ve vztazích. A jelikož nemají ukázkový hezký vzor partnerského chování, bojím se toho. Je tam chlapec a dcera. Kluk 7 let, dcera 4 roky. Tak, jak nevychovat narcise? Já řekl taky dva příběhy. Pojďme si uvědomit, jako to chování toho narcise. On je sebestředný, arrogantní, sobecký, necitlivý, jo, rigidní, zatvrdlý v tom, co jako si myslí. A hlavně nemá tu empatii, že on se dokáže vcítit do druhých. A teď, já dneska věřím tomu, že každý chování, to znamená to, jak se chováme dneska, má nějakou příčinu. To znamená, jsme se to někde naučili, protože ten mozek se učí, že jo. Ale učí se už v bříšku maminky, učí se už vlastně, on nabírá celou tu historii té rodiny, že jo, co tam jede v té rodině. Takže učíme se, jo. Stejně tak, jak evoluce byla, naučili jsme se chodit, psát, jíst, počítat, tak jako tak se učíme prostě postupně. A naučili jsme se i způsoby chování. A pokud má někdo tady ty způsoby chování, tak dneska už se ví, jak vznikají, jo. A často to vzniká s dítěte, který rodiče hodně rozmazlují. To znamená, že oni tomu dítěti, ty rodiče, metou cestičku. Říkají mu, jak je úžasný, že on je třeba ještě vyvolený, lepší než ostatní, jo, všechno pro něho dělají. To znamená, že to dítě nemusí přemýšlet nad tím, jo, protože když si představte si to dítě, který má všechno, tak on nepotřebuje přemýšlet, jako, jak se chovat jinak, nebo co musím udělat pro druhý, aby mi půjčil tu hračku, jo, třeba sourozenec. Jo, protože on to má, vždycky mu řekne, no půjč mu to, on je malej, nebo tak něco, jo. Takže to je jeden ten způsob, rozmazlený dítě, přehnaně rozmazlený, nebo prostě vyzdvihovaný a že je něco lepšího než ostatní. A nebo ten druhý, a to je to dítě, který je zanedbaný. To znamená, že ty rodiče prostě se o něho nestarají, často má i emocionálně nedostupný rodiče, prostě který ho nechávají tak jako bejt, prostě když má nějaký pocity, tak je za to třeba ještě trestaný a tak dále. Jo, takže tady ty dva způsoby. Teď, pokud ten manžel se takhle chová, tak to je ta polovina. On se takhle chová, táta je takovej, jo. Ale tam vy máte ještě tu druhou polovinu. Pokud ty děti jsou tam, tak vy jim ukazujete ten příklad třeba dobrých vztahů. Můžete jim vysvětlovat věci, jo. Takhle, hele, ne, dá se to udělat i jinak. Určitě bych třeba toho tátu úplně neschazoval, nebo tak něco. To je zase, on se chová tak, jak se chová. Ale vy vždycky můžete ukázat ten jiný způsob, jak to jde i jinak. To je právě ono, jo? A když s těma dětma navážete dobrý vztah a budete s nima dobře komunikovat, tak jim to můžete vysvětlovat. A to si myslím, že je důležitý, jo? Nejhorší je, když prostě je třeba narcistní máma a pasivní táta, jo? Nebo třeba velmi narcistický otec a pasivní matka. Prostě
To znamená, že tam je v té rodině umožňování toho narcismu, jo, a vlastně nikdo to těm dětem nevysvětlí. Že hele, táta prostě třeba tě má rád, jo, ale chová se takhle, ale já tě miluju, miluju tě a prostě je to v pořádku, bezpečný prostředí, vytvoří to prostředí, nebo ten táta třeba nemá dobrý vztahy v té rodině, tvoří hnusný vztahy, tak ta matka může zase ukázat, jak se to dá dělat citlivějiš, s empatií, rozvíjet to v tom dítěti, jo, ať se zamýšlí i nad druhýma a tak dále a tak dále. Jo. Ale tak samozřejmě té teorie, jako, vím, že to je těžký, no. Takže tak, dobře, to je všechno, přátelé. Tady z těch zpráv dál už nebudu číst a teď se podívám, co mi tady píšete, že podívám dají na Instagram. Babičky často vyrobí narcisy, udělají si z něj i partnera za zemřelého dědečka. Tohle můžou dělat i matky, vlastně, že ten syn nahradí toho otce, tu lásku toho otce, že jo. No, takže ono to nemusí úplně až té babičce. Ten Oidipův syndrom vlastně začíná, vlastně je to matka syn, že jo. Vám doporučuji taky něco si o tom přečíst všichni. Jo, ti z vás, kteří vychováváte ty matky, vy matky samoživitelky, nebo matky, který jste v tom stavu a máte špatný vztah s tím chlapem a přilnete si k sobě toho syna a teď mu metete tu cestičku a strašně všechno pro něho děláte a tak dále, tak vlastně tam může vzniknout ten Oidipův syndrom nebo Oidipův komplex a tak, no. Takže si zkuste o tom něco přečíst, nastudovat si, aby se to zabránilo. Oni jsou vlastně ale nemocní, že? No tak je to porucha prostě jako poruchaný motor, prostě nejezdí to no, tak, jak by to mělo jezdit. Že poruchaný motor, tak prostě něco bude dělat, nějaký problémy, že jo? Bude to žrát hodně oleje, nebo to bude někde cvakat, klikat, nebo se z toho bude kouřit, že jo, svoji fuku, žrát to vodu. Jo, takže stejně tak je porucha osobnosti, prostě nefunguje to tak, jak má. Nevypočitatelnost, že jo? Rigidnost, výbušnost, násilí, fyzický, psychický, jo, to je prostě porucha. Tady píše, úplně stejný scénář, opravdu jsou všichni tak stejní. Jak by řekl klasika? Pravda pravdoucí, prosím uložit živák, naprostý souhlas, psala jsem vám suchnou zprávu, to mi psalo hodně lidí, děkuji. Podívám se potom, právě jsem se rozešla s narcistou, a neustále mi běží v hlavě otázka, kde to nejspíše vzniklo, toto chování. Jak to bylo u vás? Já jsem to teď říkal, kde to vzniká. A tak. Co je to brzo? Kolik měsíců? Co když je žena nadržená? Co má dělat? To je dobrá otázka. Já vám ještě chci tady k tomu teda něco říct. Jo. Já si myslím, že samozřejmě žena taky potřebuje sex, to je jasný. Ale já si myslím, že ta sexualita ženská je trošku jiná než ta mužská. Já nejsem žena a nechci to tady úplně jako vytahovat. Spíš jako čerpám informace od jiných lidí a řekl bych i od důstojných žen a oni se o tady tom baví. A problém je v tom, že vlastně ten svět, ten západní svět, ve kterém my dneska žijeme, jede podle mužského principu. Jo, podle mužského principu. Ale podívejte se na holčičky, jo. Když se narodí dítě, jsou dvě děti, tak ten kluk je prostě vždycky takový cílevědomý, tamhle prostě chce tu hračku a rozbourá všechno, schodí všechno a chce tu hračku. To je taky běžný, prostě mužský chování, ten mužský princip tam jde vidět. No a ten holčič, ten ženský princip je takový kočárek, panenky, jo, prostě péče, láska, jo, prostě je taková jemnost a takhle to už máme od malička. Nějak daný, prostě mužský, ženský princip. Samozřejmě jsou i výjimky, ale to tak nějak je, ten mužsko-ženský princip. Takže ty kluci jsou takový spíš cílevědomí, jednodušší, akční a ty ženský, jsou, ty holčičky jsou taky citlivý, jo, takový pečující, laskavý a tak dále. Jenže, protože my žijeme v tom mužském světě, který je nastavený podle mužského vzoru, tak vlastně ty holčičky pak jdou do té školy, a tam to jede, sedět v lavici, poslouchat učitelku, jo, a tělocvik, soupeření, potom do práce, vydělávání peněz, jo,
bouchat hodiny a tak dále, úspěch, to je všechno mužský princip. Úspěch, vydělávání peněz, jo, prostě expandovat, prostě to je cílevědomí, disciplína, vytrvalost, to je všechno mužský. Jo, a vlastně ty ženy potom převezmou tady ten mužský princip a ten ženský tak nějak jako potlačí. Takže já si myslím, že potom vlastně ta žena, čím víc je v té mužské energii, tím třeba říká i takový ty hlášky, a já ho mám jenom na sex. Tohle si nemyslím, že je ženský, já si myslím, že tohle je spíš mužský. To znamená, že už tak přebrala ten mužský princip, že řekne tady tu hlášku, protože ona si to tak jako cítí a vnímá to tak. Ale ta ženská sexualita je úplně něco jiného. Ta mužská sexualita je ta penetrace, prostě potřebuje vniknout do někoho, jo, prostě oplodnit, jak ten bík prostě, nebo když víme bejka, nebo kohouta, tak to je prostě něco takového, ta mužská. Ale ta ženská není taková, ta ženská sexualita je prostě pohyb, jako nějaká ta ladnost, ta důstojnost, taková prostě vědomost, citlivost, jemnost, prostě to si myslím, že je ta sexualita. A díky tady tomu může ten muž vyrůst. Takže otázka je, ano, může být žena nadržená, ale tak si to může udělat doma. Nepotřebuje tomu chlapa, který ho jako, jo, taky pochopte, že se nějak tam propojou ty energie. Jo, pokud vlastně z energetického hlediska přijde chlap, který spí s více ženama a spojíte se s ním, tak se tam propojujete prostě, tam se ty biopole propojují, to, co ten chlap si nese a všechny ty svoje bolístky, traumata, tak to se propojuje a jde to i do vás a budete to taky řešit a propojit. A pokud ještě přinese něco z jiný ženy do vás, tak vy to nasáváte a pak prostě řešíte, máte myšlenky, máte pocity i třeba druhých lidí, ani to není vaše. Často to ženy vycítějí tak, třeba i uvidíte nějakou ženu, kterou nesnášíte a něco k ní cítíte, ani to nevíte a váš chlap s ní třeba něco má. Protože on vlastně tu energii té ženy přináší do vás a vy to cítíte. Takže tam je víc než jenom nějaké spojení sexu, penis do vagíny. To je prostě hodně povrchní a jako jednoduchý, mužský, ale zatím se skrývá za tou sexualitou ještě mnohem, mnohem víc věcí. A on doporučuje, nastudujte si to. Studujte více tady to a pak vlastně ta žena víc roste do nějaké důstojnosti, do nějaké vnitřní síly a to z ní vyzařuje. A ona se pak vybírá z těch nápadníků. Jo? Ty nápadníci se musí snažit, oni tak jak princezna, jo? A teď tam je 100 nápadníků a ty nápadníci si to musí zasloužit, tu ženu. Tohle je ta důstojná žena. A ne, že prostě jsem nadržená a chci se tam někým vyspat. Jo? A dát mu tohle všechno a potom jako co dál. Ten chlap se nebude snažit, protože už tě dostal. Pro chlapa, chlap když dostane ženskou, tak má odškrtnuto, když to znáte ženy. Chlap vás bude klidně hladit a lochtat celou noc, když se s ním nevyspíte. Ale jakmile mu dáte, tak se otočí, prostě udělá se, otočí se a jde spát a nezajímáte ho. Tečka, konec. I když chlap vidí v pornu ženu, proto je to dneska tak jednoduchý, vy ty z vás, kteří máte ty fotky polonahý, to je strašně cheap, je to hodně, ano, ono to brnká na tu chlapskou sexualitu, na tu pudovost, ale pro nějakého už jako duchovnějšího, který má nějakou tu duchovní lásku jako vyspělejší, tak tohle přijde hodně ubohý pro ty chlapy, jo. A potom, když ten chlap, každý chlap, když se prostě jenom kouká na porno a udělá se na tu ženskou, že se to udělá sám, tak v tu chvíli, jak kdyby tu ženskou dostal a už se na ní nikdy nepodívá. Prostě nezájem. Tak to nějak vnímá chlap. Jo? Takže proto je to tak jako důležitý, abyste rostli do toho. Samozřejmě nikdy vás to neučej. Od malička, 15 let jste chodili na základní školu, střední škola, že jo? A to jede v mužském světě. Pak práce, mužský svět. Disciplína, vytrvalost, konzistence, vydělávání peněz, mužský svět. Tak jak má být ta žena do toho jako nějaká jako důstojná, citlivá, láskyplná, laskavá, těžký. Takže vím, že to máte hodně těžký. No. Není to jen tak, dámy. Ale díky za otázku a nemyslím to nějak jako špatně, jo? S respektem. Samozřejmě žena může být nadržená, proč ne? Ale jako já, kdybych byl jako žena, už i já dneska jako chlap, jsem věděl, že můžu mít spoustu žen, ale prostě nepodvedl jsem nikdy svou současnou manželku, protože jsem věděl,
že nechci propojovat energie jen tak s někým, že vím, že prostě nechci jako, jako se někde něco oblbovat, namotávat, s někým se spojovat, ne, prostě to už je, že už se tak nějak cítím, že nechci jen tak jako někoho pouštět do toho svého biopole nebo do toho svého života a propojovat, spojovat se s někým, když prostě vím, co tady všichni řešíme, že jo? To pak se všechno přenáší na nás. Pamatujte, s kým se propojujete, s kým spíte, tak celou tu rodinnou karmu, tu všechno, to, tam, co on si nese ten člověk sebou, tak vnážíte do sebe. A přijímáte to s tím člověkem. Vy ještě ženy, vy jste přijímající. My chlapi penetrační, jenom projdeme, hotovo a jdeme dál. Pokud je ten chlap, a čím je ten chlap míň jako vyspělejší, nějaký duchovně vyspělejší, když se řeknu duchovně jako v uvozovkách, jako nějaká hlubší láska, hlubší úroveň vědomí, když to řeknu takhle, tak tím je to víc jako zodpovědnější, jo? Ale čím je ten chlap jako nižší, tím bude víc materiálnější, bude víc jako tou pudovostí ovládaný sexuálně, ale bude to tak jako, bude to střídat, bude to jenom jako, bude ovládaný tím chtíčem zvenku. Co vidím venku, vidím hezký tělo, to mi stačí. Vidím hezky oblečenou ženu, to mi stačí. Jo? Chci. Ale čím víc je chlap jako vyspělejší ve vyšší úrovni vědomí, tak tím mu nestačí jenom tělo. Bude se dívat víc do vás. Ale on může tak do vás jako vyrůst pouze vedle ženy, o kterou chce. Ale když mu hned dáte na druhém, třetím rande, tak on už nebude chtít vidět to, co je za tím. Ta vaše dobrá duše, jo? To nezajímá. Proto ta fáze namlouvání by měla trvat aspoň, jak jste se ptala, jak dlouho. Já říkám aspoň minimálně 3 měsíce, nejlépe 6 měsíců a 6 měsíců minimálně, takhle. Dobrý večer, nevím, zda jste to zmínil, ale co promělo vaši manželku, aby s váma zůstala, když už za vámi byla, že chce odejít? Já vám to řeknu takhle. Kurz v září, který spustím, tak já tam víc zainteresuju svoji manželku, minimálně vemu na jedno vysílání a vy se budete moct se zeptat na tady ty otázky. Jo? A budete se moc zeptat. Chtěl bych, aby i ona něco tak nějak doporučila, co ona dělala, protože ona nebyla jenom, že seděla doma na zadku a čekala, až já se změním. Ne. Ona prostě se mnou byla 5 let. A 3 roky, já, první rok jsem se choval hezky, druhý taky. A potom ten 3., 4. jsem se choval fakt hnusně. Ten poslední rok jsem se choval úplně nezájem. A ona neseděla a nedoufala, jako, že až se změní, to je narcista. Ne. Ona vlastně ty poslední 2 roky se učila. Ona se učila, ona studovala vztahy a prostě učila se, četla knížky, sledovala to, ona, jak se mnou komunikovat, co dělat, jo, co se děje a ona vlastně rostla. Jo, a já když jsem se potom ptal, jak dlouho, když jsem se vlastně to pak jako probudil z toho, jak jsem se to choval, tak já jsem se jí ptal, jak je možné, že to se mnou vydržela tak dlouho. A ona řekla, já jsem díky tobě neskutečně vyrostla. A ona vlastně vyrostla do toho bodu, já jsem furt se tady plácal dole a furt se mi takhle stahoval dolů a takhle ona byla se mnou dole a takhle jsme se to tady hráli, pinkali. A ona jak se takhle na sobě pracovala, tak vlastně pak vibračně už to bylo tak odlišný, že ona řekla, hele, dost, já už nechci dál. A přesto, že tě mám ráda, mám k tobě nějakou vazbu, ona mi řekla přesně, přesto, že tě miluju, tak já si ten život představuji jinak a vím, že to jde žít, jo? A já už nemám prostě náladu ti tady to vysvětlovat všechno, už prostě dost. A já to chci jinak. A vím, že mě to bude bolet, ale odcházím. A tohle neudělá člověk, tohle neudělá žena, která furt se plácá tady s tím chlapem. Tohle neudělá prostě, natož tady někde dole, jo? To vy potřebujete na sebe zapracovat, abyste se od toho odlepili, abyste dostali tu sílu, jo? Takže to nejde jen tak. Ale v září tady to všechno spustíme. Já už teď pracuji na tom kurzu, už mám 2. modul, teď pracuji na 3. modulu a bude to síla. To vám říkám teď, síla. To, co tady říkám, tady v těch videích, tak to je nějaký uvědomění, protože uvědomění je první krok ke změně, ale tam to jde fakt do nějaký hloubky. Je to fakt nějaká cesta k nějaký důstojnosti a přidám tam asi i tady ty věci ohledně toho. Ačkoliv si myslím, že jako nejsem úplně chlap,
ale myslím si, že to je dobrý to slyšet od chlapa. Teda myslím, že nejsem jako žena, ale myslím si, že i žena to může slyšet od chlapa. Takhle. Přátelé, máme 9 hodin. Hele, moje produkty a služby najdeš na www.josefhong.cz, takže individuální konzultaci, 60-denní spolupráce pro chlapy, který fakt jsou toxický nebo hodní kluci a chtějí prostě se stát tím zralým chlapem. Já taky pracuji na té cestě, je to těžký. Každý čtvrtek se setkáváme na online callu, procházíme si kurzem, jo. Je tam podpora, fakt ty cally jsou silný. 3 hodiny kecáme někdy, jo. 2-3 hodiny. A prostě s chlapama prostě je to pecka. Doporučuji to každému chlapovi, aby si našel mužskou skupinu a s tou sdílel. Protože my chlapi se nemáme vylívat na ženu, ale prostě s dalšíma chlapama sdílet, jo, ty naše problémy. Takže 60-denní spolupráce, vy ženy, pokud už to myslíte vážně a chcete a odcházíte už od toho chlapa, tak co pomáhá tomu chlapovi potom, protože ty chlapi pak říkají, já se chci změnit, tak mu pošlete můj odkaz. Normálně mu řeknete, hele, dobře, zkus to tady, jo, s Josefem. Tady to hodně funguje, protože ty chlapi ke mně chodí, když už vlastně ta žena odešla a vlastně řekla, hele, zkus se tady ozvat Josefovi. Takže to tak funguje, ale ta žena musí odejít, jinak do té doby ten chlap neposlouchá ani neví. Ale nezaručuje to i, že když odejdete, že ten chlap se změní. Pokud není připravený, nezmění se, jo. A je to fakt intenzivní práce. Takže to je tady to. Od září spouštím spolupráci pro lidi, kteří jsou v toxických vztazích a potřebují se odpoutat. To bude taky 60 denní minimálně. Chci, aby to bylo prostě minimálně 2 měsíce a udělám z toho prostě, že fakt, aby byla ta spolupráce i rok. Protože to trvá. Já jsem teď na té cestě rok. A teď jsme si to zrovna říkali, hele, teď je to rok, co mi přítelkyně tohle oznámila, jako, že končí, je to tady tu dobu. A vlastně včera jsem byl vlastně s klukama ve stejné situaci, kde jsem byl minulý rok, byli jsme na tom stejném místě u ohniště a prostě stanovali jsme a najednou prostě přišla zpráva, sdílení a tady to. A tam se to vlastně celý přehouplo a teď říkám, sakra, za ten rok, co se všechno změnilo. Prostě jsem ženatej, on tady manželku a čekáme rodinu. A já cítím v sobě úplně něco jiného, úplně jinou náplň života, než jak jsem se cítil před tím rokem. Takže za rok se dá udělat hodně práce, ale samozřejmě nevyřeší to celý život. Pořád tam mám hodně věcí, na kterých ještě potřeba pracovat. Jo? Ale je to nějaká dlouhodobá věc, teď už myslím dlouhodobě, vím, prostě, že to je projekt na celý život. Takže tak. Takže, moje produkty a služby najdete na webu, zůstaňte na ladění, pokud vám tohle video něco dalo a dává, sdílejte dále, hoďte tam klidně nějaký like a díky za pozornost. Mějte se krásně a ať se daří, buďte na sebe laskaví, je to cesta. Čau. A díky.